Takže dobrý den, dneska je čtvrtek 6. června a je nějak po 10. hodině a jedu se podívat na rozhlednu na Hostišovou. Ráno jsem měl, nebo respektive včera jsem měl v plánu, že dneska pojedu na rozhlednu Salaš a na Bunč, ale ráno to počasí za první vypadalo všelijak, chvilku svítí, chvilku je to pod mrakem, takže když už pojedu na takový daleký výlet, tak bych si to chtěl užít, to znamená, aby bylo sluníčko. No a za druhé je to 72 km, což mi ukazuje přes 5 hodin cesty. No kdyby vyjel 9 hodin, vrátím se ve 2, no a ve 3 hodiny má dojet do Olča, takže teď to prostě bylo narychlo a to bych si taky neužil, takže jsem to odpískal a jedu se prostě podívat na tu Hostišovou. No. Jel jsem na Šarovi, ze Šarov na Lhotu, ze Lhoty zpátky na Salaš, ale na druhý Salaš, než na který jsem chtěl jet, no a teď odbočuju a pojedu ke Hradu do Malenovic, do Tečovic, Lhotka, nebo co to tam je, no a tamhle jsem na tu Hostišovou, no ale nejsem si jistý, jak to přes ten let bude vypadat, protože včera teda ne, ale předvčerejšky hodně pršelo a včera ty cesty byly ještě mokré dost, tak pochybuju, že v tomhle se to bude suché, tak uvidíme, no. Tak jo, tak si užijte cestu. A my jedeme. Takže tady jsou nad Malenovicem a kousek ještě nad Hradem. Hrad je ještě tak, já nevím, kilometr dál. No je to nádherný rozhled, no a tady kousek Jindřiček za mnou, tak je Psí hřbitov, to jsem objevil docela náhodou. No, někomu asi, když sypne pes, tak to tam jde pochovat, no tak proč ne, že jo, no. Nikomu to nevadí. No, takže přede mnou jsou Malenovice, vlevo, jak jsou ty komíny, tak to je Varum Otrokovice. Tam dál potom až Vltava, Halenkovice, no je tady pěkný výhled, no. Tam v dálce, já nevím, co to je, jestli to je, no pro mě, když to nebude, nevím, co to je za město. Ulín, Tlumačov, těžko říct. Za Tečovicemi jsem odbočil na takovouhle polní cestu, myslel jsem si teda podle map, že je to normální silnice, ale není. No. Je to jakž tak, že je to suché teda, rozbité to není, no ale ještě 3,8 km budu stoupat, takže mám co dělat, ještě že máme elektriku. By to bylo zajímavé. Tam asi vytlačit. Počasí až tak, sluníčko jsem tam, svítí jsem tam i pod mrakem a tak aspoň není horko, takže se to dá. Tady přede mnou už je nějaká civilizace. No, mi připomíná ten chlum, už jsem musel nachlumit.
Malenovice. Otrokovice. Nevím, co je tam ta budova, ty 2X. Nevím teda, jestli je to na kameře vidět, ono to bude asi za trávou. Tamhle na vrcholu, na tom horizontu, kde jsme byli s Olčou na těch Halenkovicích, tak je tam někde to vyhlídkové místo, ale bez dalekohledu to nepoznám, je tam hodně těch zelených ostrovků, takže nevím, který to je. Takže chvilku sedneme a budeme pokračovat dál. Takže ano, je to chlum, což mě teda udivuje, protože když se člověk jede autem, tak to musí objíždět přes tušnou hodku. No a tady je to kousek jineček přes cestu, a přes pole. Tam kdysi dávno jsme šli s Olčou, no na té Hostičové jsme byli, takže je mi to povědomé. Tady kousek dál bude hospoda, kde bude Richard slavit asi 60. No a já vědu teď za chvilku do toho lesa, tak jsem zvědavý, jaký to bude. Já si myslím, že to bude prasárna. To mělo být ještě asi 23 km, to je daleko. Botách, prdele. To není to úplně tak nejhorší, zatím se to ještě pořád dá. Takhle přes málo.
chvilku jsem byl na té rozhledně, nahoru jsem nešel, protože za první se tam platí vstupné, no ale tak to by mě nevadilo, to je 20 korun, ale už jsem na vrch objel a myslím si, že je to celkem výtečné. No, ještě mám chvilku čas, tak se zajedu podívat na Chlumské rybníky, no a jedu domů, abych si hlovoluču. Bude tak akorát na fous. Tady jsme taky byli z Holčovy, to tak 2 roky zpátky. Je pro mě celkem nic nového. Tak, jsme zpátky pustili na cestě, takže to už moc filmovat nebudu, akorát tady se stavím ještě chvilku sednu, napiju si, dám si cígo a pojedeme domů. Je nějak kolem 1 hodiny, takže to akorát tak stíháme.